Hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je to můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. No a dnes začneme zmínkou o společnosti Garmin. Ta se v minulém týdnu potýkala a vlastně se ještě stále potýká s masivním výpadkem svých služeb. A to poté, co byla zasažena cíleným ransomware útokem. O výpadku svých služeb informovala nejdříve indická pobočka společnosti Garmin, následně ale stejnou zprávu. Zveřejnila na svém Facebooku a Twitteru i oficiální Garmin společnost, oficiální účet. V první chvíli, kdy Garmin oznámil ten celosvětový výpadek, vlastně společnost tvrdila, že se to týká údržby svých služeb. Nyní už je ale potvrzeno, že se jednalo o ransomware Wasted Locker. Zaměstnanec Garminu to potvrdil pro web Bleeping Computer a vlastně potvrdil, že se zaměstnanci Garminu měli dozvědět o útoku ve čtvrtek ráno, poté vlastně, kdy přišli do práce. Společnost v reakci na to se pak snažila vzdáleně vypnout veškeré počítače, které byly připojené v síti, i ty, které byly připojené pomocí VPN. To se jim ale úplně nepodařilo a tak měli zaměstnanci vypnout veškerá zařízení, která byla do firmní sítě připojena. Za Wasted Locker ransomwarem stojí skupina Evil Corp, která je aktivní už od roku 2007. Garmin včera uvedl, že pracuje na obnovení svých systémů a že Žádná uživatelská data by neměla být kompromitována. Garmin Connect ale stále není přístupný. Portál Bleeping Computer kontaktoval Garmin s prozbou o více informací, ale e-mail, který jim poslali, se jim samozřejmě vrátil zpátky, jelikož e-mailové servery jsou stále vypnuty. Jak je to například s výší vykupného Honzo? Máš nějakou informaci? Dle neověřených informací měla být stanovená ta výše výkupného na 10 milionů dolarů. Ale s tím by byl ze strany Garminu takový trošičku problém, protože, jak Standa správně zmínil, skupina Evil Corp je aktivní už nějakou dobu, byla spojená s šířením malvéru Dridex nebo s šířením ransomwareu Bitpamer a právě v souvislosti s těmihle malvérovými a ransomwareovými kampaněmi na tuhletu skupinu loni v prosinci uvalilo americké ministerstvo financí sankce. A spolu s tím vypsalo odměnu, která se vztahuje k informacím vedoucím k dopadení jejich hlavních vůdčích osobností. Čeho se tyhle ty sankce týkají? Jsou to v podstatě klasické mezinárodní sankce, které zakazují jakémukoli subjektu, který má pobočku nebo který obchoduje ve Spojených státech, jakýmkoliv způsobem provádět finanční transakce s touhle skupinou a s jejími zástupci. Čili i kdyby se Garmin rozhodl, že chce ty finanční prostředky vynaložit, fakticky mu v tom ty mezinárodní sankce brání. Pro úplnost bychom měli ještě zmínit, že služby Garminu začaly být dnes ráno opět více méně dostupné, jak můžete vidět před sebou na obrazovce. U útočných aktivit spojených se ztrátou dat ještě chviličku zůstaneme, ale posuneme se od toho klasického ransomwareu. V minulém týdnu se totiž začal internetem šířit útok, který je přezdívaný Mňau. Jedná se o útok neznámého aktéra nebo skupiny aktérů, kteří využívají Neznámý botnet k tomu, aby likvidovali volně otevřené a přístupné databáze, čili ty, které jsou principiálně zranitelné na v podstatě exfiltraci všech dat, případně na jejich modifikaci. Jsou to ty databáze, o kterých velmi často čteme ve spojitosti s nějakým velkým únikem informací. Tahle ta skupinka nebo tenhle ten jednotlivec se zřejmě rozhodl nebo rozhodla, že zlikviduje tyhle ty databáze dřív, než by je mohl nějaký škodlivý aktér využít. Takže se automatizovaným způsobem k těm databázím připojuje, maže tabulky, případně indexy podle typu databáze, které v těch databázích jsou a nahrazuje je řetězci nebo tabulkami nazvanými z řetězci, které v názvu obsahují slovíčko mňau, odtud název toho útoku. Prozatím byly tímhletím útokem postiženy přibližně 4 různých databází, které byly volně otevřené do internetu a umožňovaly libovolnému člověku vzdáleně s nimi plně interagovat. Na jednu stranu jedná se o útočnou aktivitu, která bez pochyby způsobí poměrně masivní škody těm organizacím, jejichž databáze smaže. Na druhou stranu, jak mnozí z bezpečnostní komunity poznamenali, svým způsobem můžou být dopady takovéhle kampaně pozitivní, protože způsobí odstranění spousty toho potenciálně zranitelného balastu, který by mohl mnoha lidem způsobovat do budoucna podstatně větší bole hlavy. Uvidíme, jak se tahle kampaň bude vyvíjet a o výsledku vás samozřejmě budeme informovat. V rámci škodlivých aktivit publikovaných v minulém týdnu zmíníme také útok na data firmy Twilio. Tato totiž měla kód svého SDK rozhraní užívaného pro komunikaci se svým interním systémem publikovaný v rámci nezabezpečeného S3 bucketu v rámci AVS. Ten nezabezpečený S3 bucket umožňoval komukoli, kdo zjistil nebo znal jeho adresu, modifikovat kód toho SDK. Proč je to problém? Je to z toho důvodu, že tenhle ten SDK kód se běžně používá na straně organizací, které využívají služeb firmy Twilio, případně na straně vývojářů, kteří interagují s tím rozhraním, které ty služby poskytují, k tomu, aby je vzdáleně ovládal. Tohleto rozhraní, to SDK, se běžně používá v rámci koncových aplikací, které si firmy instalují lokálně a využívají lokálně. A v momentě, kdy do něj někdo injektuje škodlivý kód, může to mít pochopitelně poměrně daleskosáhlé následky. Jedná se o poměrně hezký vektor pro útok skrz dodavatelský řetězec. K čemu došlo? Původně se nechala firma Twilio slyšet, že ten kód, který byl injektovaný do toho jejího SDK, nebyl nijak škodlivý. Jak se později ukázalo, nebyla to tak úplně pravda. Jednalo se o injektáž z externího URL načítaného JavaScriptu a ten JavaScript je spojovaný s jednou ze skupin, které fungují v rámci útoků MageCard, čili ty skupiny, které kradou, aktivně kradou Čísla kreditních karet a informace o platebních kartách. Na tu kompromitaci S3 bucketu s kódem se přišlo poměrně rychle. K té vlastní kompromitaci mělo dojít 19. července, přišlo se na ní již 20. července, ale pro organizace, které v mezidobí, zatímco byl ten útok aktivní, si stáhly JavaScriptový kód z oficiálního zdroje poskytovaného Twiliem, byly pochopitelně postižené tím útokem od skupiny fungující v rámci Magecartu. Čili poměrně hezká ukázka toho, že útočníci nemusí vždycky cílit na konkrétní koncové organizace, aby je kompromitovali. Útoky na dodavatelský řetězec nemusí ale vždycky vypadat takhle přímočaře. Kolikrát si je může organizace, které se ten dodavatelský řetězec týká, způsobit sama víc tam do? Je to tak, jedná se v tomhle případě o populárního výrobce dronů DJI. Kybernetičtí výzkumníci z firem Synactive a Grim uvedli výzkum, který se týká uh, aplikace pro Android DJI Go 4. Ten výzkum tvrdí, že ta aplikace obchází oficiální Google Play Store a navíc ještě sbírá uh, informace o datech uživatelů. Tím, že ta aplikace obchází Google Play Store, což jde i proti Guidelines samotného Google Play Store, může být zneužita k distribuci nějakého škodlivého malvéru uživatelům. DGI samozřejmě uvedlo, že neexistují žádné důkazy, že by nějaké zneužití této služby v minulosti proběhlo, tak doufejme, že mají pravdu a v budoucnosti se ani nic takového nestane. Posledním, čím se s vámi dnes rozloučíme, dámy a pánové, jsou dvě zmínky týkající se společnosti Microsoft. První z nich se týká O365 a plánovaného vyřazení podpory pro TLS 1.0 a 1.1. Microsoft, stejně jako mnoho jiných organizací, postupně přestává podporovat ty dva výše změněné kryptografické protokoly už od začátku letošního roku. Takový byl ostatně plán i pro některé prohlížeče. Vzhledem k situaci okolo COVID-19 byly ty původní plány trošičku pozměněny a většina organizací, stejně tak jako výrobci prohlížečů, se rozhodla posunout to datum, kdy přestanou podporovat TLS 1.0 a 1.1. Microsoft tak učinil jak u svých prohlížečů, tak právě u O365. V minulém týdnu publikoval datum, v rámci kterého přestane podporovat TLS 1.0 a 1.1 v rámci svých O365 služeb pro komerční zákazníky. Jedná se o 15. října, čili nejpozději do tohoto termínu, pokud používáte O365, doporučujeme zajistit, že všechny služby a všechny prohlížeče, které interagují s O365, podporují TLS 1.2, tak jak doporučují aktuální best practice. Ta druhá zpráva týkající se Microsoftu, která si zaslouží zmínku, se týká jedné ze zranitelností, které byly záplatované v tom posledním Patch Tuesday. Konkrétně to zranitelnost z CVE 2020-1147. Jedná se o zranitelnost v rámci SharePointu, která umožňuje skrz specificky vytvořené XML způsobit spuštění libovolného kódu. Jedná se o zranitelnost, která je poměrně kritická. Dostala CVSS Score 9,8, čili jedná se o opravdu vysoce kritickou a závažnou zranitelnost. V minulém týdnu se objevila spousta článků s poměrně varovnými titulky, zmiňujícími, že byl publikovaný POC exploit code a že že tedy v nejbližší době lze očekávat, že tahle zranitelnost bude exploitovaná. Přestože je rozhodně na místě doporučit, abyste zaplatovali jakýkoliv SharePoint, zejména takový, který máte otevřený do internetu, mimo jiné kvůli téhle zranitelnosti, rozhodně to, co jsem zmínil výše, není tak úplně pravda. Je sice pravdou, že v minulém týdnu byl publikovaný POC kód spolu s článkem, který na poměrně nízké úrovni detailů vysvětluje, jak by tuhle zranitelnost bylo možné zneužít, ale do hotového exploitu má ten publikovaný kód ještě poměrně daleko. Sofistikovaný útočník by sice byl schopný ty informace využít k tomu, aby exploit vytvořil, nicméně zatím žádný veřejný exploit kód není publikovaný a ta zranitelnost se nezneužívá, takže většina těch článků působila až zbytečně varovně. Jak jsme zmínili, pečování je určitě na místě, ale zatím to není tak kritické, jak některé ty články zmiňují. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a příště se budeme těšit na viděnou nebo naslyšenou. slyšenou. Na slyšenou.